Děkuji a začnu, zkusím, ne, zkusím, ale budu reagovat na pořadí dotazů, jak přicházeli, takže na vás, pane Mrkvičko, kdybychom s vámi nechtěli jednat, tak byste nedostali vůbec žádné informace. A dostávali jste informace už toho nejhrubějšího, nejsurovějšího rázu. Přišli jste na výbor, jednali jsme s vámi a budeme s vámi jednat dál. To, že jste vy tady měl výrok, že si vás bereme jako rukojmí, vaše pozemky si bereme rukojmí, to jsou věci, kde spolu můžeme polemizovat a říkám, troufám si říct, že kdybychom to chtěli dělat, tak bychom si vás vzali jako rukojmí. A já to tak nevidím. Jakmile byly první hrubé materiály, okamžitě jsem informoval vašeho právního zástupce. Dále bych si troufl docela polemizovat s vámi o tom, že ty projekty, které tam jsou, prospějí danému okolí a zhodnotí okolní nemovitosti. Omlouvám se, ale v tomto asi společnou shodu nenajdeme. Já vám tímto slibuji, že budu dál pokračovat v tom módu, jaký je nastaven, to znamená v veřejných jednáních výboru pro územní rozvoj, ale tímto pádem jste i zváni a budu doktora Medunu informovat o termínech jednání Komise pro strategické plánování. Po kavádě bude mít programu zaobírání se tímto, jste tímto zván a včas vám bude oznámený. Budou oznámeny termíny tak, abyste ne všichni, ale vaši zástupcům bylo umožněno se tohoto jednání zúčastnit. A moc dobře víte, že jednání se mnou je otevřené kdykoliv, kdokoliv z vás požádal. Byl jsem, neříkám okamžitě, ale v dostupné míře disponabilní k tomu, aby jsme vedli jednání. Pak tady na mě přišla otázka ze strany pana zastupitele Korbala, specifikace důvodů. Proč? Kdybyste si pane inženýre přečetl důvodové zprávy, v nich to je napsané, proč to děláme, protože chceme detailně zjistit, co dané území snese tak, aby to pokud možno bylo co nejvýhodnější pro vlastníky pozemků a nebylo to nadmíru škodlivé pro stávající současné obyvatele, kteří tady bydlí od nuly jako ode dneška, dejme tomu dalších 70-80 let zpátky. Proto to chceme dělat, protože se změnily okolnosti od roku 90. A jestliže nevíte, co se asi tak od roku 99, kdy byl územní plán schválen, tak já to zkusím. Trošku se nám tady změnila doprava, trošku se nám tady změnilo ovzduší, trošku se nám tady změnily pohyby lidí v MHD. A to všechno jsou takové základní atributy, které asi vás zrovna nenapadly, tak já vám to takhle říkám, abyste věděl, proč tohle tu celou anabázi chceme podstoupit. Dál tady mám dotazy pana Mlinského. Záměr městské části v okolí Opatova. I to je napsané v důvodové zprávě a pane zastupiteli, kdyby vaši lidi z vašeho uskupení, kteří jsou členy výboru pro územní rozvoj, a teď mám na mysli pana Zítku, chodili na výbor pro územní rozvoj, mohli by vám přinášet informace, ale protože oni se tam pouze nechali nanominovat a jejich účast je horší než mizivá, tak nemůžete tyto informace bohužel mít. Samozřejmě já vám přesně neřeknu, tady na tom metru čtverečním bude pilíř té a té budovy, která bude sloužit těm a těm účelům. Máme územní plán, chceme ho právě regulačním plánem upřesnit a chceme specifikovat to, aby řekli architekti, co tam má být. A ty architekti z největší pravděpodobností budou z IPRu, protože mám předjednáno, i když dneska v tom stavu, v jakým je magistrát a vedení magistrátu, těžko soudit, ale se stávajícím vedením, minulým vedením, jsem měl předjednáno to, že IPR, jakožto servisní organizace, bude dělat ten regulační plán, že ho bude na náš požadavek zadávat odbor územního rozvoje hlavního města Prahy a bylo to přislíbeno náměstkem i paní primátorkou. Co bude za týden, za 14 dní, za měsíc? Nevíme, ale prostě ta metodika, na které jsme se domluvili,
Tak pokračuje. Co bude dál v pořízení plánu? No, co by mohlo být i dál? Vy sám jste velký odborník na územní plánování, tak jak jste nám tady 8 let předváděl. Například jedním z příkladů vašich mistrovských kousků byly právě Litochleby. Dalším příkladem je souhlas s navýšením koeficientu právě na tuto oblast Nového Opatova, kde naprosto jednoznačně, jak na Litochlebích, tak tady na Novém Opatově navýšení koeficientů, to znamená úprava územního plánu, proběhla v rozporu s legislativou České republiky. A vy, když jste se to posléze dozvěděl, že ty koeficienty byly navýšeny, tak jste na to vůbec nereagoval. Ať jste jako odborník musel dost dobře vědět, že jsou v rozporu s platnou legislativou. My jsme na to reagovali ve své době, kdy to bylo vždy aktuální, a soud v podobě soudu první instance, jak městského soudu, či soudu vyšší instance, nebo v tomto případě nejvyšší, v podobě nejvyššího správního soudu, vždy nám dal za pravdu, že k navýšení koeficientů došlo v rozporu s platnou legislativou. Tudíž my se snažíme na základě těchto výroků soudu, na základě naší znalosti legislativy postupovat tak, aby jsme a naše výroky a rozhodnutí budou-li soudně napadnuty, jinak, my se snažíme postupovat tak, aby jsme nezabrali příčinu jejich soudnímu napadení, aby byly naprosto jednoznačně s platnou státní legislativou. To znamená, nyní, dnes, neděláme žádný regulační plán pro vás, pane Gabrieli. Dnes pouze schvalujeme záměr, opakuji, schvalujeme záměr toho, že my, jakožto zastupitelé, členové komise, členové výboru, ale i vy, řadoví členové, protože i vám do zastupitelstva to bude, začneme pořizovat základní myšlenku, základní zadání. Neb nikdo z nás není takový odborník, aby sám pořídil regulační plán. Na to musí být odborná architektonická kancelář. My dáme dohromady na papír téze, podle kterých se bude jednat a bude se vytvářet ten regulační plán. A ten se bude vytvářet následujícím postupem, jak vy sám dobře víte, ale přesto se ptáte. A opakování, pane Mlinský, je matka moudrosti, tak i pro vás ještě jednou. Pokud my schválíme ty teze, tak moc dobře víte, že pořizovatelem územního plánu hlavního města Prahy je zastupitelstvo hlavního města Prahy. My jim předáme naše požadavky a oni začnou pořizovat regulační plán, který bude muset projít procesem projednání, včetně veřejného projednání, tak jako neprocházely vaše souhlasy s navýšením koeficientů, tak jako vaše garnitura na magistrátu to dělala podpisem pera paní vedoucí architekty Cvetlerové. Takže my naopak se všem těmto nejasnostem chceme vyhnout a chceme to dělat tak, jak to má být. A bude-li nakonec pořízen regulační plán, tak jeho platnost musí schválit, ne naše, ale zastupitelstvo pořizovatele, a to je zastupitelstvo hlavního města Prahy. Takže my pouze dáváme gebír požehnání tady našemu odboru územního rozvoje, členům komise, členům výboru pro územní rozvoj, aby na tom mohli pracovat a bylo to v souladu s myšlenkama tohoto zastupitelstva. Pokud myslíte, pane Mlinský, ještě odpověď, co bude dál po pořízení územního plánu, po pořízení regulačního plánu, no přesně ten regulační plán nám řekne, nejenom nám, ale vlastníkům pozemků, co je možno, co řeknou architekti, odborníci, co je možno v souvislosti na okolní zátěže stavět na daných pozemcích. A v tu chvíli nebude nic našího, než aby žadatel, investor si požádal o EIU, o územní řízení a potom jsou námitky všech spolků, všech občanů víceméně pase, když se bude pohybovat v rámci, samozřejmě i námitky možná městské části, pase, pokud se žadatel bude pohybovat v dikcích tohoto regulačního plánu. Odpověď na pana Gabriela a na jeho reakce o tom,
že nic neděláme se stanicí metra Opatov, že nic neděláme s okolím. To mi připadá, že jsou výkřiky sedmiletého kluka, kterýmu právě sebrali kohouta. Vy jste dlouholetý zastupitel a moc dobře víte, že stanice metra Opatov byla garniturou pana Dvořáka, čili vaší garniturou na magistrátě, pronajmutá do roku 2035, do roku 2046 současným provozovatelům, nájemcům. Není to majetek městské části a my chodíme a apelujeme. Příští rok by měla začít rekonstrukce, generální rekonstrukce stanice metra Opatov. A my jsme na magistrátu, potažmo na dopravním podniku, vydupali to, co vy jste za posledních 8 let nedokázali. To, že v rámci té rekonstrukce dojde i k rekonstrukci veřejných toalet tak, aby nemuseli stát na frajplace v Unimobuňce s tou skvělou, dokonalou a bezchybnou toaletářkou, kterou jste vy tam zřejmě tímto způsobem nainstalovali a která je nejlepší možnou reklamou při vstupu na jižní město ze stanice metra Opatov. Takže jsme připraveni nějakým způsobem jednat o možné zástavbě okolí stanice metra Opatov a uvidíme, co nám k tomu řekne regulační plán. Takže vážení kolegové, kolegyně a kolegové, já vás tímto žádám, doporučuji vám, abyste ve svém hlasování schválili pořízení nebo započetí záměru pořizování regulačního plánu pro oblast Opatov a Jelenách. Děkuji. Děkuji panu starostovi. Vidím tady technickou, pan inženýr Balík. Balík hnutí ANO, žádám přestávku, 5 minut zjednání klubu. Děkuji. Pět minut na jednání klubu.